First of all, I need somebody to describe my physical condition. Takže napřed by někdo musel tu moji fyzičku vlastně vůbec popsat. Because I have a consultant in a London hospital trying to find out what it is now. Protože mám jednoho odborníka v jedné nemocnici, který se to snaží zjistit. All our days are given to us by God. Všechny dny jsou nám dány Bohem. And we ought to thank God every day for them. A měli bychom Bohu za to každý den And the děkovat. first thing I do every day is to, once I'm sure that I'm still alive, I thank God for it. A vždycky, když už mám jistotu, že jsem živý, tak za to ráno Bohu děkuji. And appearances can be very deceptive. A to, jak vypadám, může klamat. And we are not always either physically or spiritually, truthfully, what we seem to be on the outside. A pak taky opravdu nejsme ani fyzicky, ani duchovně takoví, jakými si jevíme zvnějšku. And I think in the West in particular in these days we have this great obsession with how we look. A domnívám se, že na západě momentálně teď jsme posedlí tím, jak vypadáme. And we do all sorts of things to make ourselves good looking. A děláme všechno možné, abychom vypadali And dobře. some of the women do too. A někdy to dělají i ženy. But so much of that really is superficial. The more important thing is, well, okay, Ale I'll tell you a to story. všechno je povrchní, ale řeknu vám určitý příběh. I was in the United States, Byl jsem v in the USA, state of Mississippi, Mississippi. and I was going to be preaching in a particular church, Měl jsem kázat v jedné církvi and I had been to that particular town many times before, a už jsem tam předtím v tom preaching městě mnohokrát in a byl, different church. ale kázal jsem jiné And in církvi. that different church, I knew a businessman. A v té jiné církvi jsem znal jednoho And obchodníka. he had a fairly successful business. Měl docela úspěšný And when he biznis. discovered I was going to be in town preaching in this particular church, A když zjistil, že v tom městě budu ale kázat v he jiné invited církvi, me out to lunch one day. a tak mě jednoho dne pozval na oběd. Now, no itinerant evangelist refuses a businessman's invitation to lunch. A žádný cestující evangelista neodmítá pozvání na oběd. My saliva glands went into overdrive thinking of this great lunch that I was going to have. Moje sliny a slynné žlázy začaly úporně pracovat. And he took me to McDonald's. Ale on mě vzal do McDonald's. And so we ordered our burgers. Tak jsme si objednali burgery, And we sat down at a table. sedli jsme si, And the hamburgers came. hamburger dorazili And we bowed to give thanks. a sklonili jsme, že And he budeme gave děkovat. thanks in a voice that could have been heard in Chicago. A tak modlil se tak nahlas, že to mohlo být slyšet míle daleko And it was needed. a bylo to třeba. And then he said this. A pak řekl, Now, John, how are things with your soul? jak se mají věci s tvou duší. Nobody asks me that kind of question. Nikdo se mě na to neptává. What they say is, Co říkají? where have you come from? Například odkud jsi, How long are you in town? jak dlouho budeš ve Where are you městě, going next? pak kam se chystáš. Those are such easy questions to answer. Jednoduché otázky. But how are things with your soul? Ale jak se mají věci s tvou duší, That's hugely important. to je velmi zásadní. And that's the most important thing. A to je ta nejdůležitější věc. And so the important thing about I cannot not be personal here. The important thing about teď není možné nebýt osobní. the important thing about me is Důležité not na mě je, do I look my age or not? zda vypadám na svůj věk či ne. And in 2 months' time I'll be 80 years of age. A za 2 měsíce mi vlastně bude 80. That's totally irrelevant. To je naprosto podružné. The important thing is how are things with my soul? Důležité je, jak je to s mou duší. And God knows what it is. A Bůh to ví. And I'm glad you don't know. A jsem rád, že vy to nevíte. That's the important thing. To je ta důležitá věc. And the rest is unimportant. A zbytek je nedůležitý. And one of the Puritans said, death is sometimes as close to the young man's back as it is to the old man's face. Aha. Jeden puritán řekl, že smrt je někdy tak blízko zádům mladíka, jako je blízko tváři starce. And as I said earlier in the day, we're all of us dying Jak už jsem řekl, my všichni vlastně umíráme. at exactly the same rate.
stejnou rychlostí. And I imagine now I'm the oldest person in the room. Patrně jsem tu nejstarším That may or člověkem. may not be true. Může to být pravda, nemusí. But the youngest person in the room is dying at exactly the same rate. Ale ten nejmladší tu umírá stejnou rychlostí And in jako the já. economy of God, I might yet outlive them. A v boží ekonomii je dokonce mohou i přežít. All I know is that God has given me today. Ale jenom vím, že Bůh mi dal And dnes I want to do something for God today. a chci pro Boha dnes vykonat něco dnes. I issue a newsletter 3 times a year. A 3krát za rok vydávám And bulletin. I have a slogan or a mission statement at the bottom of it. Mám tam slogan nebo takové misijní And this is vyjádření. what it says. A ten slogan říká, As much as I can, as well as I can, for as long as I can. tolik, kolik mohu, As much as I can, as well as I can, tolik, kolik mohu, jak nejlépe dovedu, for as long as I can. jak nejdále mohu. And sometimes people say to me, wow, that's terrific. Ale lidi mi říkají, to je dobrý. And I say, no, I think that's normal. A já myslím, že to je normální. I think a 20-year-old should say, I want to do as much as I can, Myslím, že i 20letý by měl as well as I can, říkat co nejvíce, for as co long as I nejlépe can. a co nejdéle. Someone in their 40s should say, I want to do as much as I I ve can, 40. as well as I Co can, nejvíce, co for as nejlépe long as I a can. co nejdéle. And if people say, oh, you don't look your age, A pokud lidé říkáte, no, or ty na you svůj look to be in věk pretty good health, nevypadáš, nebo vypadáš it's a zdravě, total irrelevance. to je naprosto podružné. One more thing. Ještě jedna věc. Our bodies are the temples of the Holy Spirit. Naše tělo je chrámem Ducha Svatého. And therefore we are responsible for the way we treat them. A proto jsme odpovědní za to, jak s tím zacházíme. And I think I do some things at least to keep my body in fairly good shape. A myslím si, že dělám některé věci, abych si tělo uchoval v dobrém I play stavu. golf. Hraju golf, I play it very competitively, hraju soutěživě. and I play every Wednesday morning if I'm at home. Každou středu dopoledne So když that jsem doma. involves me in about 5 kilometers walk. To je asi 5 kilometrů chůze. The course is only 4 kilometers, but when I play it, I walk 6 kilometers. Ta dráha má 4, ale ve skutečnosti já musím chodit 6. Yeah. And I play what they call military golf. Vojenský golf. Left, right, left, right, Aha, left, zleva right. doprava, zleva doprava. Aha. But it's good exercise. Ale je to dobré cvičení. And I play in any temperature, A za jakékoliv winter teploty, and summer. v zimě, v If létě. it's 2 degrees outside, I play. Pokud je 2 And if stupně, it's 25 degrees pokud je outside, 25 I play. stupňů, taky hraju. And I play with a bunch of godless people, A hraju s některými bezbožnými lidmi and I try to be a good witness in front of them. a snažím se jim být dobrým svědectvím. But the thing is, I get fresh air and exercise. Ale podstata je, že jsem na čerstvém vzduchu a I try mám to- pohyb. I try to eat carefully. Snažím se jíst Uh, obezřetně. My wife went to glory 2 years ago, Moje manželka odešla k Pánu před 2 lety, so I'm now totally responsible for what I eat, či nyní jsem naprosto zodpovědný sám za sebe and so I'm svým, able to be a bit more careful takže jsem schopen být trošku because I opatrný, don't have to battle against her kindness. protože nemusím bojovat s její laskavostí. And I've said quite enough. Ale myslím, že už jsem řekl. Well, dost. I do want to add one thing. A já chci dodat jednu věc. In all seriousness, Ve veškeré závažnosti. I'm thankful to God that Dr. Blanchard and I share one thing. Jsem vděčný, že s doktorem Blanchardem máme jedno Seriously. společné, vážně. I am certain that many people tell you you don't look your age, right? Mnozí lidé říkají, že This is na true, svůj věk nevypadáš. The same thing happens to me. To tež I lidi can't- říkají mně. I can't tell you how many times people mistake my age. A ani vám neřeknu, what's coming next. kolikrát lidi si spletou můj věk. And I'll let you all interpret that however you want. A nechám na vás, ať si to vyložíte, jak chcete.